Já jsem kokot, blubec a debil zároveň. Ne, to jsem asi neměl říkat, no. To nevadí, ale to se mnou. Zase po dlouhý době. Ale natáčím na svůj kanál, takže. Ale budu tam i já, kurňa. Ne? Jo. Jestli tě nevadí, jsi obráceně. Nejsem. Ale si já tě dal obráceně. Ty vole, jsi Spiderman. Tak už natáčej. Já už dávno natáčím. Tak co bude natáčet? Kurva, na tom jsme se nedohodli. No, tak protože už odjíždíme, rodiče nás nesmí vidět, tak to bude jenom něco krátkého, aby nás nehledali a aby nám hlavně Musíme utéct do lesa. Pojďte, bráko. Je lesík kopří večer. Pozor, tam jsou kopřivy, tam nejčistej. Ty mě dohoníš, ani kdybych nešel, ani kdybych chodil. Víš, že to můžu být i v roce nebo medvědi. Medvídci. Ne, čekša. Já jsem tě nehodí to tam bylo. Matyáši. Ty mě nedoženeš, ani kdybych normálně chodil. Ani včera si mě žonil. Já pomalu. Tak už to mě. Tak čau.